Tady to je stará středověká písnička a to moje žena občas tancuje. Že se to mělo zrychlovat pomálu. Ale nějaká Artina tam určitě bude mířit. Pán Tomáš, dva do vlastního RHMK, ramem, hurá! Ale padinka se toho nebojí. Tak my se toho taky nebudeme bát. Začneme se bát až v momentě, kdy se tam spotne E5. Sakra. Tak, ukaž tu kopuli. Tam 2, 9, 10. Povedeme vyčkávací válku. Tak, nabij. Takhle se mi to líbí. Tak, pojedem. Dobře to dělá s tou E75, moc šikovně, líbí se mi. Ale já tak šikovný nejsem. Teď mě chytne. Teď mě chytne. A já ho netrefím, sakra. Tak hele, nechci to zablokovat, jo? To bylo to poslední, co bych chtěl. E5 takhle z boku je neprobitelná, nebo jak, jako... Ze mě, OK. Můžu snipit kopulku, jo? Tak, budeme snipit kopulku. Doufám, že se o tu lorku tam vzadu postarají. Mě prabil kopulku, OK, dobře, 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 nemám s tím problém. Pravil, kopulku, OK, OK, kopulka má kolik? Ještě více než 200 pade. Prostý auto-aim, trošku za tebou schovám spodek, dovolíš, Léve? Tak, tady si ukradneme kilík. A jedeme, kde je zapadající slunce? Jo, tamhle, od zapadajícího slunce.